Jsme zde. V podpoře života. Takže já tě vítám u 41. dílu ze hry Prey. Konečně se podíváme do lokace, kde jsme ještě nebyli. Jakože vyloženě do lokace, kde jsme ještě nebyli. Tady jsme ale byli. Jestli si dobře pamatuješ, bylo to, že jsem byl hrozně zmatený, nevěděl jsem kudy kam. Co mám dělat, kam mám jít, tak dále. Byl tu jeden nebo dva ty fantomové, přesně tyhleti. Tak, naskenuju si tě hezky. Tak. Zatáh, ty vole, tady. Já mě zabila ta věc, kterou oni vypouštějí, ty vole, sračky, jebáci, hnusí. Jebat, ty vole, rozmazat, ty vole, sráčové, ty vole, neskutečný, hnusný, tyjo. Odeď bych jste chcípli všichni do jednoho. Jebáci hnusný. No ty vole, mrtka. Ty vole, kolikrát se ještě rozdělíš, ty vole, na 10 částí, ty vole. Tak už se přestaň hýbat. No dobrý, tam to je jenom to. To mrtvé není. Teď je mrtvé na dobro. Já s ním tady nějaký věci. Cukrovinky, banán, nudle. Počkám, až zmizne tadyhle ta fialová mrtka. Tak. A oni fakt byli dva. Tak to jsem mohl naskenovat dva. Já myslel, že je fakt jenom jeden. Že se prostě jenom splitnul. Tvoj basový šum. To jen tak nevyčistím. Takže předem se mluvám za tenhle ten divný zvuk. Který nedělám já, ale je to pravděpodobně nějaký soused, který vrtá. Nemám nic proti sousedům, který vrtají, ale je lepší, když prostě vrtají v době, kdy nenahrávám. Takže předem pardon za nepříjemný zvuky z pozadí, budu se snažit vyčistit co nejvíc, ale pravděpodobně nějaký přeci jenom nevyčistím, takže pardon. A my se jdeme posunout zase kousíček dál. Tamhle v těch záchodech jsme byli, takže půjdeme tady těma schůdečkama dolů. A mě to zprvu hrozně vylekalo, ten zvuk. Jsem si říkal, ty vole, co to tady hučí, tyjo. Takový ten blasový hluk prostě. Říkám, tyjo, co to je za divný hluk, tyjo. Nepříjemný. Tam šel ohnivý fantom, bych ho rád naskenoval. Tady ležel, tyjo. Jo, tady máme nějaký další něco, kam se můžeme dostat, tam se podívám určitě, i když nevím, co tam je, určitě tam nebude nic zvláštně zajímavého. Ale podíváme se tam, je to nějaká část, chodba, co já vím, kam tohle vede. Ale podívejme se, jsme se dostali za ty dveře. Proč nechceš vlízt tady do tohohle? Sakra, já jsem se zasekl. No, dobrý, odseklo mě to. Já šel tamhle, vidět trošku. Jo, takhle jen tak nenaskenu. Už. No tak. A nemůžeš naskenovat přes ty schody? Yes, yes, nehýbej se, nehýbej se, nehýbej se. Yes, mám tě, kámo. Teď si tam dělej, co chceš. Teď tadyhle to zase zavřu. A zkusíme tam jít přes ty dveře teda. Didida. Tak, vezmeme si tady do ruk trošku lepší. Ucho! Oh, já ho dal na jednu ránu, hej, tak to je jiný pocit. Ale kam spadla jeho mrtvola? Aha, ona spadla tady, proto ho to zabilo, já ho nezabil, oni ho zabili ty věci, větráky, nebo co to je. Tak to se teda ospravedlňuji za svůj nepříliš dobrý výkon zabíjení fantomů. Jo, tak to vememe odsaď, když už jsme tady. Mám tě naskenovanýho, ne. Nehýb se. Vezmu si tuto zbraň. Dobroš. Já žijem. Ty ne. A sem teda líst nebudu. To je hodně nebezpečný. Jo, tady je nějaký blikavej efekt. Jak to, že mám tady do toho prázdno? To není možný. Au, no nic, no, tak nemáme lepič. Huh. Asi dá, jak odletěl. Instructions. Super. Jo, a tady jsme byli. Takže tohle by měly být dveře na zpátek, jasné. Tak já se podívám ještě teda do těch dalších místností, kam se můžeme dostat. Kde se můžeme dostat s chorama nahoru. Jo, tady jsme už byli. Tady jsme už byli, jasné. OK. Tady to je hodně nepříjemný. Dostaneme se sem. Jo. Nice. Koš. Já přesto se nedostanu. Regulátor vzduchu. Ale lidé kontrolové zařízení a nebyli schopni ho vrátit. Nějaký e-mail. Yeah! Aliens! Okay. Jo, ale jo, mám nějaký náboje do lepiče, ale moc jich není. Jo, teď to na chvíli nefouká. Nice. Kam se dostaneme tímhle? A výborně. Pecka. Tak, tady si vyrobím náboje do toho lepiče. Náboje do lepiče, tady. Tak. A jestli se dostanem? Ne, neznám heslo a nemám hackování 3. A to byl vědecký. Jinak nic. Ne, teď slyším vědecký, jo, tak tam to nebyl vědecký, ale tady někde ještě je vědecký. Jdeš? No pojď za mnou. Proč se do mnou utíkáš? Neutíkej. Pecka. Tak. Středisko pro úpravu dveří. Tam se nedostaneme. Dá se tam dostat jinudy? Možná přes tu elektrárnu tady. A ještě jsme teda nebyli... Tady, takže se jdeme vrátit a jdeme to zkusit jinudy. Tady máme teda tuhle ty dveře. Jo, to je elektrárna, zkusíme se dostat tam. Co tam je? Psi stojí, super. Jo, tam se asi nedostaneme jen tak. Bezpečnostní stanice. Vypadá to, že tu ani nic jiného není. Oh, tak to bylo kurva satisfying. A tady je ten telepat praštěnej. No nazdar. Ty za mnou nemůžeš, no já vím. No, jsi šikovnej a zůstaneš tam. Ani se nehneš. Tak. Zadej heslo. Neznám heslo. Pecky. Tak, to lekneme, když neznáme heslo. Tak, co tu máme? Mapa oblasti, pecka, to potřebuju. Technická kontrola. Udělit přístup. OK. A máme tu samozřejmě spousta... nenalezených mrtvol. Kávička, čajíček. A operátor, pecka. Vítej. Děkuji ti převelice. Tak, kde to jsme? Tak proč to upadlo, tyjo? You were looking for me? Yeah, what's the story on Michaela's office? I filed an incident report. Oh, I'm sure it's a page turner, but I don't have time. I need to get a crew on the other side of that breach. So what's the problem? The problem is it's blacker than my butthole at the bottom of a well in there. The grounding resistor malfunctioned. Swap a new one and you should have your lights. Is that all? Hey, you sound rattled. What's up? I tried replacing the resistor yesterday. And? And it just melted into some kind of goo. Smelled like fried ass. Shit, man. That's not in the report, is it? I need to get some sleep. My shift's over anyway. Maybe you'll have better luck. Okay. Tak jsme opravili. Co jsme to opravili? Vole, typni. Mrtka. What the fuck, co to dělá? Pičo, katastrofa. Vital signs critical. Ježíš, drž hobo! Hovno! Kurva! Proč to musí být nalevo takhle debilně? Proč to nemůže být naproti dveřím? To je píčovina. Dobrý, tohle nerozbijím kvůli těm věcem. Oh, fuj! Fajn, jdu to zkusit sem. Systém v provozu. Chladicí komora. Tohle, že je chladicí komora? To něco bouchlo. Fajn. Jo, už jsem to dal pryč, ten... Tohleto... Nevidím. Ty jsou taky vyhořelý pojistky. Nevím, proč jsem opravil tam ty pojistky, když to stejně nefungovalo, ale... To je asi vedlejší věc. A... Instructions. Disintegrated circuit. Found new instructions. Running diagnostics. Nothing. Fuck you. Found new instructions. A tady se vůbec nevyznám, tyjo. Dostaneme se sem, ne. Tyjo, vůbec nevím, kde jsem. Běhám tady jako Pepe Gat, ty vole. Sem se dostanu. Ne. To mohl bych to hacknout, ale... Myslím si, že by mě to zatím k ničemu nebylo. Výborně. Sem se dostanem. Danger. High voltage. Ale tady se nikam nedostanu, to je lokace, ty vole. Já vím. Kurva fix. Tak já to udělám. To musí jít nějak vypnout. To musí jít nějak vypnout. Tam se nedá dostat takhle. To musí jít nějak normálně, logicky, prostě vypnout, abych se tam mohl normálně pohybovat. Takže tohle je píčovina. Takže tady zatím nemáme vůbec žádný úspěch, takže se pokusíme mít úspěch trochu někde jinde. Tak, tady máme teda tu úpravnu vody. Ale dostaneme se tam jenom, když budeme mít páku 3. Takže úplně jednoduše si tady otevřu páku 3. Což je tady. Bez toho prostě dveře neotevřu. Proč je tady teď noční můra? A ona je ještě za mnou, ty píčo. Tak to jo, ty vole, kde se mě to uložilo, krucina? Předtím, než jsem prošel těma dveřma, ne? Jo. A proč mi najednou začala nahánět? Tady nikde není. A já otevřu dveře a v tu chvíli mě začne nahánět. To je hodně suspicious. Jakože hodně suspicious. To tamhle je. Pau, pau, pau. Kde jsi, ty píčo, mrdská, velká, hnusná, smradlavá? Kam jsem se to dostal zase? Jo, vím, kam jsem se to dostal. Tak, počkej. Tady, odlákání noční můry. Fungovalo to? Asi jo. Nice. Překvapující. Tak a teď se dostanu sem. Ne, ještě jsem neotevřel tu noční můru, vole. Páku 3. Teď můžu tohleto otevřít. Pecka. Tamhle elektrický fantom. Chipset. Tak. Kurva! Jednou a zabije mě to. Dobrý. Proč się kurwa... Proč se sakra ta spičená věž otočila? Já nechápu. Ty nasadíš tu věž a ona je otočená čelem k tobě. Co to je za píčovinu? Vole, hovna. Ty vole, nechtěl jsem to nahekovat, sakra. Ty vole, proč táhneš tu mrtvolu, mi teď řekni. Thank you. Tak. Zabil jsem toho hnusného elektrického fantoma. Takže máme víceméně tady volno. Opevnil jsem tuhletu věž. Docela mi pomohla, ale ne tak, jak jsem očekával, protože do ní hitli, ona se otočila zády k ním. Takže byla najednou úplně hovnu. No a tímhletím ten díl skončil. Měj se krásně, skládej básně. A my se uvidíme zase příště. Zatím čau.